radní pro oblast školství a sportu Vít Čimral a nejlepší česká vytrvalkyně Eva Vrabcová-Nývltová společně odstartovali 21. Sportissimo půlmaraton. Na trať se pak vydalo za doprovodu Smetanovy Vltavy více než 11 000 běžců. Tady v Praze je to jedna z těch běžeckých akcí, která tvoří vrcholy toho kalendáře. Takže máme tady tento měsíc půlmaraton, příští měsíc to bude maraton. Ranček je náš významný partner, s ním dokonce i letos vytyčíme nové běžecké trasy po celé Praze. Ze sportovního hlediska je úžasné to, že se zapojí takovýhle počet lidí. Většina těch běžců je skutečně z Prahy a běh, takový přirozený pohyb, udržuje zdravé město. Nejlepší běžci více než 21-kilometrovou trať zvládli za necelou hodinu. Vítězem se stal Keňan Bernard Kimeli s časem 59.07. Dneska jsem měl silné soupeře, zvláště dva, kteří se mnou byli až do samotného závěru, ale já jsem si věřil, protože jsem dobře připravený, příprava proběhla tak, jak jsem si naplánoval a byla velmi dobrá. Takže jsem si věřil, že to dnešní vítězství nakonec utáhnu. Mezi ženami dominovala Kazachstánka Kipkiruová. Jsem moc ráda, že jsem tady mohla vylepšit svoje umístění a dnes zvítězit. Chtěl bych poděkovat organizátorům za to, že mě pozvali. A dnes jsem tady skutečně předvedla to nejlepší. Dnes jsem tady běžela velmi dobře a díky tomu dokázala zvítězit. Nejrychlejším Čechem a zároveň Evropanem byl na 12. místě Jiří Homoláč. Běžel jsem jakoby dobře, ale to prostě rozdíl mezi tím osobákem nebo tím časem je asi dneska 40 vteřin a to je 2 vteřiny na kilometr, to zase jako není moc, no ale nastrádá se to na tu celou trať, takže vlastně tak to je. Nejlepší českou závodnicí pak Eva Filipiová. Tak jako vítězka si nemůžu asi na nic stěžovat, i když s tím časem jsem tady takový ryzí zástupce spíš hobíku. Mrzí mě trošku, že to nebylo pod 21, ale je to vlastně můj druhý nejlepší čas vůbec, takže jsem určitě spokojená maximálně. Kromě profi závodníků, ale na trati bylo 11,5 tisíce amatérských běžců. Ti si svůj závod užili do syta. Závěr byl dost utrpeně. Posledních 5 kilometrů. Těžké. Teplo. Hele, bej to lepší, tak se normálně zblázním. Naprostá euforie, motivace na lepší čas oproti loňsku. Strašný. Strašný. Perfektní. Jsem úplně vyřízený, nemůžu oslovit. Já jsem skoro mrtvý, ale byl to výborný počasí, celkem jsem spokojený. Závod to byl dobrý, ale mně se běželo strašně. Hele, užila jsem si ho super, běželo se zlehka. Já to mám jak trénink na maraton, tak doufám, že příště za měsíc to bude druhá půlka stejně rychle. Já jsem se moc necítil, protože jsem neměla trénováno, ale po 4 operacích kolena jsem potřeboval 100 minut, aby byla další motivace a povedlo se, takže pro mě super. Závod výborný, ale přišla mě trošku krizička, 17. kilometr, takže pak už to bylo trápení, ale do té doby super počasí, jak je vyšlo, takže jsem si to užil, akorát víc sil příště. No. Už za 4 týdny čeká Prahu další z vrcholů běžecké sezóny, Volkswagen Marathon Praha. Lukáš Kubát, Televize Praha.